Takový to, když vyhledáváte otázky na kámošiny telefonu, že jo? Hej. A kde je své heslo? Já ho neznám, co měla otevření. Akorát, že to budu muset dát potichu. Takže čau, vítám vás dnešního videa. A dneska jsem tady s Nalčou. Ahoj. A dneska to bude Kdo by spíš. A můžeme jít na to. Tak a já přečtu první otázku. Kdo z nás by nejspíš spáchal sebevraždu, kdyby mu umřel křeček? Takže všichni víme. Protože to tady bolela, i když umřel, to je králík. Což jako já bych taky brečela, jo, ale... Jo. Tak, teďko Nalča. Kdo z nás by nejspíš snědl psí maso? Kdyby jsem o tom asi nevěděla, tak já. Ale já bych o tom nevěděla, že jo, takže... No jo. Tak, kdo z nás by byl lepší zloděj? Já myslím, že já. Ne, já. Já. Já jsem chvala krta sladkosti. Pšš, se neříká. Tak, teď ty další, jenom se nám to vyplo. Dobrý, no? Kdo z nás by nejspíš zažil sex s cizincem cizinkou? Ne, tak ale víš co, cizinci jsou hezký prý. Tak to nevím, že? Takový to novboje. Tak, kdo z nás je největší drbna? Jako, proč ne? Tak, nedej teď ty. Kdo z nás by seš do farmář? Farmář hledá ženu za pořádný balík peněz. Tak to asi jako obě. Kamo, obě bysme šli. Asi jako obě. Tak víš co, pořádný balík peněz? Tak. Kdo z nás by se nejspíš stal papežem? Proč já? A proč já? No ty, protože víš co, taková jako milá, hodná holka. To ty. No, tak teď. Nic? Tam nemůžeš najít? Kdo z nás by nejspíš vyhrál olympijské hry? Tak víš co, já možná na druhou olympiádu. Olympiádu pojedu, protože karate je konečně olympijský sport. Já? No. A jo. Tak, teď já. To je fuk. Kdo z nás by se měl přihlásit do Československo má talent? Kámo, to je jasný úplně, že Mila. Protože ta by to tam rozneslo na kopy, to je chupé. Prostě, kámo, tím zpěvem. Poslední dvě otázky. Kdo z nás by přežil nejdéle na opuštěném ostrově? Tak kámo, aby jsem se snažila, aby jsem tě zabila. Jako asi oběk, ale já bych přežila díl. Kámo, aby jsem tě zabila a už bys nebyla. Aby já bych přežila ale díl. Jo, myslíš? Že ty. Tak jo. Kdo z nás nejvíc neumí řídit? Obě. Kámo, já jsem zaparkovala auto do rokle. Co si to bylo? Kdo z nás neumí nejvíc... Kdo z nás nejvíc neumí řídit? Já. Já jsem zaparkovala. To asi ale, protože já jsem tak měla auto, já jsem se tato otázka, co nebudu na křaví. Jsem zabur, já jsem ho zaparkovala do rokle. Tak, doufám, že se vám dnešní video teda líbilo. Dejte like či odběr a dejte komentáře a dejte tam pustovku konečně. Ať to hypneme. A ahoj. Nazdar.